Giza, když rodila Světlana, tak ty si pomáhal při porodu? Áno, ja som pri nej bol. Takže už umíš rodit děti? Prosím tě, já jsem odstřihnul poprvé, všechno jsem uvádzal. No. A to jenom ty jsi byl u porodu, nebo ještě někdo ti pomáhal? No, já jsem byl sám. Já jsem si dal i tohle, jak se to volá, vodu, teplou a ty... No. Jo. To umím. Doktorista. No a to nielen doktor, ale primár, prosím tě. Však to mám už zkušenosti. 22 dětí, tak to není. A mám 61 let, tak tomu už to viděl, ne? Kolik dětí máš dohromady? Všechny děti? No, 22. A s kolika ženami to bylo? S troma ženskými. A ty jsi chtěl tolik dětí? Chtěl jsi? Prosím tě, já bych ti na to mohl odpovědět tak. Já jsem sám nevěděl, kolik udělám. Protože já jsem byl mladý. Nerozmýšlel jsem, že co to udělám s tím a co neudělám. Hudličky, Binku, tiket, javo, Oni žijú na deťoch. Rozumiete, tam to, čo som vám povedal, že ja ich neviem presvedčiť, že by mali 5 detí, že to je až. Človek je do toho. Ja budem mať 15 detí, veď tu má taká, ani nemá 25 rokov, ona má 6-7 detí. A jak môže vychovať? Takže oni len na deťoch žijú. Najstaršia je Gita. Potom je... Dnes. Zabudám mena dneska svoje vlastné. Počkej. Valika. Potom je Joško. Potom je Kali. Potom je... Kali. Pak je... Počkej, hned to bude. Ještě jednou. Prdele. Představ si, Joši, že nezpomínám jména. Mám tolik dětí, že si nezpomínám. Tak, to je tak.